dál. Když tak to přibliž. Jeď. Ono to je blbě zaostřený, když to přiblížím. Taky nenech to. Ono už je to na půlce. Se dívá chudák. Já se mu nedivím. Drž hubu! Musíme tam pak dát nějakou hudbu jinak. Taky nedrž tam, fakt. Pojď sem! Ale toč. Já točím! Nech ho bejt. A mi to celkem vadí, víš? Je taky. Tak se soustředíme na co máme. On si jde tak v pohodičce, No. že? A já jsem pokakaná strachy. On si jede v těžké pohodičce a já se počurávám, to je. Tak on to obrzdí těma nožkama, no. Takže nejhůř jo, no. Dobrý, nasedej to.